Vážené kolegyně a kolegové, vítám vás v dalším webináři projektu SIPO, jmenuji se Jiří Nekola a budu vás dnešním webinářem provázet. V lednu Ministerstvo školství vydalo upravený rámcový vzdělávací program pro oblast digitálního vzdělávání na základních školách. Tato změna povede k tomu, že se zvýší časová dotace u vzdělávací oblasti informatika, a hlavně se změní její obsah. Změna bude platit pro dobrovolné zájemce od 1.9.2021. Pro ostatní je na přípravu dostatek času. Na prvním stupni bude změna povinná od 1.9.2023, na druhém stupni o rok později od 1.9.2024. Proto jsme si pozvali jako lektorku dnešního webináře paní Danielu Růžičkovou od nás z Národního pedagogického institutu, která stála v čele autorského týmu, který tuto změnu RVP a tvorbu nové informatiky několik let připravoval. Danielo, proč je podle vás nová informatika potřeba? Nevystačili bychom si s dosud platným RVP? Nevystačili, protože ta oblast informační a komunikační technologie v rámcovém vzdělávacím programu pro základní vzdělávání, poslední zásahy do ní se dělaly v roce 2004. A možná si to neuvědomíte, ale to bylo ještě předtím, než se Facebook stal veřejně dostupnou sociální sítí, než vznikly Google mapy a spousta dalších věcí, které dneska používáme úplně běžně a možná si ani bez toho život nedovedeme představit. A ve chvíli, kdy tedy považujeme rámcový vzdělávací program za dokument, který nám určuje závazné kurikulum, tedy nějaké cíle a výstupy vzdělávání, tak oblast ICT v tuhle chvíli tuhle podmínku nesplňovala a bylo potřeba ji opravdu už dávno změnit a posunovat kupředu tak, jak se vyvíjí technologie. Co je podle vás pro úspěšnou implementaci nové informatiky nejvíce potřeba? Na co se musíme všichni soustředit? Ale nejen školy, i my v NPI, ministerstvo a tak dále. Myslím si, že úplně důležité je to, co se stalo teďka začít. A to navážno a s opravdovou snahou v tom něco udělat a někam se posunout. Hodně se to týká teďka samozřejmě škol a tomu, aby opravdu se informatice a digitálním kompetencím žáků i učitelů začali věnovat a nepřestali. A zmínil jste nás, ministerstva, ostatní, tak samozřejmě školy v tomhle nemůžou zůstat sami. Musí dostat velkou podporu, aby se s tím úkolem nějak vyrovnali. Tenhle webinář je vlastně prvním krokem takové podpory, o které mluvíte. Pojďme se tedy podívat na vaší prezentaci a já vám dám slovo. Na další otázky se budu ptát především až na konci webináře. Na začátku jsem se rozhodla ukázat, co vlastně v tom rámcovém vzdělávacím programu pro základní vzdělávání donedávna bylo a o čem jsem mluvila, že je potřeba nějakým způsobem změnit. Celá oblast dovedností pro práci s digitálními nebo informačními a komunikačními technologiemi byla zpracovaná v jednom vzdělávacím oboru. Ty dovednosti dílčí vidíte před sebou. Byla tam základní práce v textovém editoru, grafickém, tabulkovém, prezentace informací, vyhledávání informací, poslat e-mail a bezpečné zacházení s počítačem. Nic z toho dneska není špatně a nic z toho bychom dnes nevynechali. Ale těch věcí, které potřebujeme a my v běžném životě a rádi bychom, aby uměli i naše děti, tak těch je mnohem víc.
Když se tedy podíváme na to, co se změnilo a v jakých podrobnostech, tak v novém rámcovém vzdělávacím programu byla tato oblast celá zrušena. Byla nahrazena novou vzdělávací oblastí, informatikou, s časovou dotací 2 hodiny na prvním stupni a 4 hodiny na druhém stupni a klíčovou kompetencí digitální. Tedy v úvodu jsme mluvili o informatice, ale ono je to trochu nepřesné, protože je to celý balík dovedností nejenom digitálních, ale i informatických. A v novém rámcovém vzdělávacím programu je to rozděleno do 2 částí. A na ty se dneska blíž podíváme. Poslední, která taková obecná věc k rámcovému vzdělávacímu programu, jsou termíny. Tento rámcový vzdělávací program platí od 1. září, respektive od 1. září podle školních programů upravených podle tohoto rámcového programu mohou začít vyučovat. Nová pravidla pro zpracování školních vzdělávacích programů platí už nyní, od 1. února. A povinnost podle nového RVP vyučovat mají školy na prvním stupni v roce 2023 a na druhém stupni v roce 2024. Těm zásadám se ještě ke konci vrátím, ale nejprve se podíváme na to, co vlastně blíž, co v tom rámcovém vzdělávacím programu je. Už jsem zmínila, že tedy je tam nový obor, informatika, nová klíčová kompetence a určité zásahy se udělaly i v některých ostatních vzdělávacích oblastech a vlastně ta změna se týká právě proto, že digitální kompetence je klíčová všech oborů a to si taky ukážeme. Nejdřív tedy ale k informatice. Ono se tomu oboru ICT, ten se do školních programů a do výuky dostal vlastně v podobě velmi často jednoho předmětu a velmi často pod názvem informatika. Takže školy vlastně informatiku učí, řada z nich, ale ve skutečnosti tam mají trochu jiný obsah. Takže teď budeme mít informatiku, která má obsah blíž k tomu, co se pod informatikou rozumí. Ty tematické celky vidíte před sebou. A škola, když bude zařazovat informatiku do školního vzdělávacího programu a do učebního plánu, tak témata z informatiky má za povinnost zařadit od 4. do 9. ročníku každý rok. Když se podíváte na minimální časovou dotaci, tak se nabízí, aby informatika byla od 4. ročníku v každém ročníku je po 1 hodině, ale není to úplně nezbytné, nicméně platí, že obsah informatiky se musí objevit každý rok. To znamená, že chce-li škola mít například 2hodinovou dotaci informatiky v nějakém ročníku, tak musí nějaké hodiny z disponibilní přidat, anebo v jiných ročnících řešit informatiku jenom částečně, třeba 1/2hodinovou dotací, 1 hodina jednou za 14 dní. Je otázka, pro kterou variantu se škola rozhodne a základem je informatická témata od 4. do 9. ročníku nepřetržitě v nějakém vývoji postupně rozvíjet. Jakou variantu byste preferovala vy? Já bych preferovala, aby se informatice hodiny samozřejmě ještě přidaly. Ale jedna z možností, o které bych určitě uvažovala, tak je integrace některých informatických témat s tématy jiných předmětů. Na prvním stupni by to mohly být data, informace a modelování. Když se podíváme na obsah tady toho okruhu, tak je to zejména na prvním stupni se určitě ten obsah bude dobře propojovat s obsahem předmětů, které jsou pod hlavičkou člověka jeho svět. S badatelskými aktivitami, tak to by možná byla cesta, o které bych já určitě přemýšlela, o nějakém propojení s prvoukou vlastivědou, přírodovědou.
Na druhém stupni se to taky nabízí, ale tam už třeba je možnost sáhnout dál nejenom do přírodovědných oborů, ale i do společenskovědních a zkoumat data na nějakých situacích, které jsou blízké jednotlivým předmětům. My jsme se tedy dostali i k ukázkám, o čem tedy informatika v jednotlivých tematických okruzích je. A v další části je to algoritmizace a programování, která je rozdělená, tady vidíte, jednak je tam část, která se zabývá, to vidíte teď před sebou, algoritmizací, a v další části je to část, která se zabývá programováním. Někdy se mě učitelé ptají, proč tam ta algoritmizace je, když vlastně algoritmizovat se naučíme při programování. Tak to jenom na vysvětlenou. My jsme, protože informatika má nový obsah, měli potřebu tu algoritmizaci přesněji rozepsat, tak aby bylo vidět, co všechno to obnáší a na co i při tom programování nezapomenout, ale neznamená to, že ve škole si je potřeba, aby učitel ty věci dělal odděleně a samozřejmě to může jít spolu ruku v ruce při zkoumání možností, jak sestavit první program a jak sestavit nějaký postup, tak může jít společně na druhém stupni, to tak často bude. Tak to jenom poznámka k programování. A téma, které možná svým názvem řadu lidí překvapí, jsou informační systémy. Když se zadíváte víc na výstupy, které před sebou vidíte, tak zjistíte, že je to hodně o tabulkách, tedy ne úplně neznámý obsah. Ale ráda bych zdůraznila, že jde hodně o důraz na nějaké zaznamenávání dat, o evidenci dat, jako takový první úvod do něčeho, na co budou navazovat databáze na vyšších stupních a informační systémy. A ty počátky s tím uvědoměním toho, že do evidencí dat vstupují různí uživatelé a že má různé účely, tak to jsme považovali za důležité zařadit i už na základní školu, dokonce přípravu i na první stupeň. My si to dobře uvědomujeme jako dospělí, jak je důležité mít data dobře rozstříděná, když už s nima začínáme. Ale jak jde takovéhle téma učit děti, aby je to i třeba bavilo? Aby si uvědomili tu důležitost třeba správně strukturovaných dat? Jedna věc je, aby to děti bavilo, druhá věc je to uvědomění, co jsou data, jak s nimi zacházet. Ta zkušenost je taková, že zpravidla činnosti, kdy děti něco vytváří, sami něco tvoří, spolupracují u toho se spolužáky a pracují v klimatu, které je bezpečné a pro ně příjemné, tak je vlastně o zábavu postaráno. A ta důležitost, to vlastně data a jejich práce s nimi je červená nit, která se táhne celou informatikou. A tak, jak žáci budou zkoumat ze všech různých pohledů od toho prvního okruhu, kde jde o přenos informací a kódování dat a interpretaci dat, až po tady v těch informačních systémech o jejich záznam, nebo evidenci a vlastně získávání informací právě z nějakých takových systémů, pomůže postupně poznávat žákům tyto technologie a pracovat s nimi a uvědomovat si, k čemu jsou dobré, kdy se dají využít a kdy nám pomáhají. Tady, jestli můžu, k poslednímu okruhu. Informatika, tady je prostor, zejména na prvním stupni, se výstupy hodně podobají tomu,
uživatelskému přístupu, jak zacházet s technologiemi. Vidíte, žák si dokáže spustit aplikaci, najde, jak pracuje s daty, propojí zařízení a podobně. A je tu tedy prostor nějaké základy digitální kompetence klást v informatice. Jenom informatika v tomhle směru sleduje vlastně vývojové zvláštnosti nebo možnosti žáků, kdy na prvním stupni žáci poznávají svět kolem sebe, osahávají si ho, a to platí i s technologiemi. Naučí se s nimi pracovat a ukazují si, kde k čemu která technologie je při té školní práci, aby na druhém stupni se v informatice už víc zabývali tím podrobněji, jak tyto technologie fungují, jak si vyměňují data, jak pracují v síti a podobně. A je to důležité pro to porozumění technologiím, nejenom pro zdatnější práci s nimi, ale i pro bezpečnost. A za chvíli se k tomu ještě vrátím. A upozorňuji, na prvním stupni má informatika jen časovou dotaci pouze 2 hodiny a je potřeba zvládnout všechny 4 tematické okruhy, tedy nejenom digitální technologie a digitální kompetenci. Tady zmínka informatika, už jsem mluvila o časové dotaci. Informatika získala hodiny 2 na prvním stupni, 4 na druhém. A po diskuzích v loňském roce při finalizaci rámcového vzdělávacího programu jsme došli k tomu, že se nebude zasahovat do disponibilní dotace a že tedy ta časová dotace se bude brát některým vzdělávacím oborům. Bylo rozhodnuto, že se to bude týkat vzdělávacích oblastí člověka a jeho svět, člověk a společnost, člověk a příroda a umění a kultura. A tahle varianta školám dává samozřejmě i možnost čerpat z disponibilní dotace, ale není to pro školu povinnost. Školy, zejména ústy asociace ředitelů základních škol, měly zájem disponibilní dotaci zachovat, protože s ní pracovali, podporovalo to jejich profilaci a jejich zaměření. A proto ta možnost nezasahovat do disponibilní dotace tady je. Jenom stručně k tomu, co provází redukce časové dotace u těchto vybraných vzdělávacích oblastí. Samozřejmě, když se z časového nebo z učebního plánu ubere hodina, je potřeba ubrat i nějaký vzdělávací obsah, tedy došlo k redukci vzdělávacího obsahu v těchto oblastech. Před sebou vidíte kritéria, podle kterých se postupovalo, a poznámka k tomu, ten obsah, který byl vyškrtnut z výstupů nebo z učiva, znamená, že není pro školy závazný. Neznamená to, že se nesmí vyučovat, neznamená to, že není možné ho nabízet žákům, kteří mají zájem nebo předpoklady. Znamená to jenom, že tento obsah není závazný úplně pro každého žáka v naší republice. Tím se školám trochu rozvázaly ruce, aby mohli se vzdělávacím obsahem těchto oblastí lépe pracovat. No a teď k digitální kompetenci. Je to klíčová kompetence, a tedy je potřeba na dovednosti, které souvisejí s používáním digitálních technologií, počítače, ICT, přemýšlet nyní v tom kontextu klíčové kompetence. Jednu z prvních otázek, které dostávám, je, kde teda, když to není v informatice, kde teda je ten starý obsah? A už jsem na začátku zmiňovala, že vlastně to není obsah, který bychom chtěli škrtnout. Když není v ICT, znamená to, že teď ho nebudeme vyučovat, že z RVP je vyškrtnutý? Není. Je tady.
je součástí klíčové kompetence a tady to, co jsem se snažila znázornit, ukazuje, že je jenom malou částí toho, co dnes digitální kompetence obnáší. Je tam i kancelářský balík, který teď nenajdeme v žádné vzdělávací oblasti, rozepsaný textový editor, tabulkový procesor. Je tam vyhledávání informací, je tam komunikace, je tam samozřejmě bezpečnost, ale digitální kompetence a to, co s technologiemi dnes děláme, už vyžaduje mnohem víc, než to, co jsme viděli před těmi 17 lety. Já bych tady v téhle části ráda upozornila na to, co vlastně na tom je cenného v té klíčové části. A proč je dobře, že digitální kompetence je klíčová kompetence. Vidíte části těch odrážek, které říkají, že žák se samostatně rozhoduje o něčem, že volí postupy, že se dokáže vyjadřovat za pomoc nějakých prostředků. A to všechno s digitálními technologiemi, které se používají prakticky v každém oboru a na mnoho a mnoho způsobů. Tedy je opravdu důležité, aby o tom, jakým způsobem se používají technologie v jednotlivých oborech, k čemu a co je důležité, jsme přemýšleli v kontextu každého předmětu. Proto je to klíčová kompetence a tady jenom pro připomínku ke rozvoji klíčových kompetencí směřuje veškerý obsah vzdělávání. Neznamená to, že teďka všechno, co bude v jednotlivých předmětech, má rozvíjet digitální kompetenci, ale znamená to, že každý obor a předmět bude přemýšlet, čím by tedy měl být jeho úkol k tomu příspěvku. Jak je tohle možné domluvit v rámci školy? Asi by nebylo rozumné, aby si každý učitel tam zkoumal, jak v jeho předmětu jde posilovat klíčovou kompetenci. Ano, tady to skutečně bude vyžadovat nějaký společný plán a společnou domluvu. A nějakou strategii, jakým způsobem tedy identifikovat v každém oboru, která ta část digitální kompetence je u nás ve škole realizovatelná. A dát dohromady společný koncept, který dá základy digitální kompetence, digitální gramotnosti, tak, aby, když to mám nějak obsat, nechybělo žádné písmenko a dávalo to smysl. Asi za mě bych doporučila vycházet z toho, co se v tom oboru mění obecně. V českém jazyce už nepíšeme v ruce jenom, ale píšeme i na počítači, komunikujeme i online nějakým způsobem a má to svoje specifika. Takže bych předpokládala, že český jazyk bude přemýšlet, jak to ovlivňuje prostředky komunikace a způsoby komunikace, nástroje komunikace a co s tím tedy budu dělat u sebe například. Takovou ukázkou může být téma digitální identity, kdy doteď problematiku digitální stopy a digitální identity velmi často řešila jenom informatika nebo předmět ICT. Ani dnes to tedy není v novém rámcovém vzdělávacím programu mimo informatiku, ale když se podíváte na učivo, které informatika přibližuje, tak je zaměřeno na ty technické aspekty digitální identity a digitální stopy. Jak vzniká digitální stopa? Jak ji za sebou zahladit? A jestli to vůbec jde? A co tedy je základem digitální identity v tom technickém pohledu? A to všechno ostatní už vlastně je na jiných oblastech. Například člověka, jeho svět a výchova občanství.
protože digitální identita, vlastně identita člověka je o člověku ve společnosti, tedy téma společenskovědní. A jakým způsobem tedy k tomu může přispět výchova občanství a člověka jeho svět, je na tom, aby se učitelé domluvili a zkoumali, co mohou. Před sebou vidíte možné ukázky výstupů v těchto oborech. Co tedy ve škole udělat? První věc, která asi by měla zaznít, je, že k revizím té digitální oblasti je k dispozici web, kde už nyní jsou informace o tom, co se mění v rámcovém vzdělávacím programu a i jak na to. A dál budou přibývat různé metodické materiály, odkazy na zdroje k výuce informatiky i rozvoji digitálních kompetencí. Existují učebnice a učební materiály, metodiky, vzdělávací kurzy a tahle nabídka se združuje a je k dispozici právě na tady těch stránkách. Tak to je asi první ujištění. No a na začátku se mě ptal, co udělat, co je potřeba pro implementaci udělat, a já jsem říkala začít. A možná bych dodala nepřestávat. No a tedy jak začít? Snažila jsem se ukázat, že zejména pokud jde o digitální kompetence, je potřeba, aby se učitelé mezi sebou domluvili. Co se teď jeví i na základě dotazů, které dostávám, jako velmi důležité, pečlivě si ten nový rámcový program přečíst a dobře si ho promyslet. Nedívat se jenom do své oblasti, ale dívat se na celek a přemýšlet ve škole tedy, jakým způsobem bychom se do toho mohli pustit. První krok určitě je dobré si se na chvilinku zastavit a přemýšlet o tom, co už ve škole máte. Kdybych byla ve škole, přemýšlela bych, co máme, co u nás ve škole je dobré, na čem můžeme stavět, co už máme hotovo a kde nás asi tedy bude tlačit bota a budeme muset se někam posunout a začít tedy hned, abychom to v těch termínech stihli. Co je myšleno tím máte? To jsou lidské zdroje, učitelé nebo hardware, co všechno do té kategorie? Ono vlastně ten rámcový vzdělávací, ten školní vzdělávací program, který bude škola jako první vytvářet, tak bude vycházet tady z těch tří oblastí, které jste zmínil. Co už ve školním vzdělávacím programu má a co už teda ta škola dělá, jak je vybavená, jakými prostředky a taky, jaké má učitelé a kteří učitelé mají k technologiím blízko a kteří dál a kteří se rychle něco nového naučí a kteří budou potřebovat k tomu další čas. A podle toho vlastně se ty dílčí digitální dovednosti taky budou distribuovat, budou taky vypadat ty činnosti plánované a strategie školy podle vybavení školy, jestli má k dispozici víc učeben s pevnými stanicemi nebo hodně mobilních zařízení k dispozici. To všechno bude ovlivňovat i ten plán, jakým způsobem škola bude rozvíjet digitální kompetenci žáků. A ještě k té tvorbě školního vzdělávacího programu, protože na to se nás ředitelé škol a ICT metodici často ptají, jak vlastně ten náběh zajistit, jak vlastně začít. Už jsem se zmínila o tom, že pravidla nebo zásady pro zpracování školního vzdělávacího programu se v něčem změnily a tady dochází trošičku ke zmatení. A nyní tedy rozlišujeme dvě příčiny
ze kterých se mění vzdělávací program školní. První je, když se škola sama rozhodne na základě svých zkušeností, že je na čase, aby zasáhla do svého školního vzdělávacího programu a změnila ho. A to je ten modrý text. A to stanovuje, to nově popisují ty zásady. A druhá situace, když škola mění školní vzdělávací program, je, když se změnily vnější okolnosti, tedy tato, rámcový, například rámcový vzdělávací program. A v tomhle případě, jakým způsobem škola začne, stanovuje ministerstvo školství. Ministerstvo školství v tomto případě stanovilo dvě jednoduché zásady. Nejpozději od 1. září v roce 2023 začne škola vyučovat podle nového RVP, respektive podle nového školního vzdělávacího programu, který je v souladu s novým RVP, ve všech ročnících 1. stupně a od 1. září 2024 ve všech ročnících 2. stupně. Víc nic. A v těch dotazech se často stává, že tyhle dvě části, tak jak to vidíte před sebou, řekla bych, ta modrá a zelená se propojují. Ale pak to dochází do těch absurdních situací, že když škola se rozhodne, že je potřeba se dobře, ví, že se potřebuje dobře připravit a že nebude začínat na druhém stupni dřív než v roce 24, tak pak si to vyhodnotí tak, že deváťák musí začít mít 6 hodin informatiky, protože v té části je uvedeno, že škola začíná ve všech ročnících najednou a pokud by žák minul nějaký závazný vzdělávací obsah, tak je ředitel povinen zajistit, aby se tak nestal. To znamená, když dojdeme úplně k důsledku, že tedy v 9. ročníku by žáci měli 6 hodin informatiky například. Aby dohnali ty předchozí ročníky. To nejde samozřejmě. Takže tady proto je tam to zaškrtnutí zelené části. Postupujeme podle toho. Ministerstvo řeklo ve všech ročnících najednou v těch dvou termínech. A pak to skutečně může být. 9. ročník má 1 hodinu informatiky, pokud tak určuje vzdělávací program. Ale teď jde o to, aby škola podle toho programu vyučovala. Samozřejmě, že ten deváťák nepojede podle toho obsahu, který je ve školním vzdělávacím programu, protože mu chybí ten předchozí kurz. Tudíž si škola do školního vzdělávacího programu dá poznámku, že tedy je náběhové období, kdy tedy postupně ty žáci si rozšiřují tu znalost informatiky a nějakým rozumným způsobem dá deváťákům, osmákům, kterým chybí ten základ, představu o informatice, vybere části informatiky, které škola považuje za důležité a s těmi žáky projde. A na to upozorní i v kapitole, která se týká hodnocení, tak aby bylo jasné, že tito žáci nejsou hodnoceni podle výstupů, které ten školní vzdělávací program uvádí, jakoby absolvovali výuku informatiky od 4. ročníku, ale přiměřeně tomu, jaký obsah tedy byl v těch daných předmětech nebo v té informatice, jaký byl realizován, co ty žáci jsou schopni zvládnout za tu krátkou dobu. Vzniknou nějaká doporučení, jak například ten 9. ročník ideálně řešit, co by měly být ty obsahy třeba jenom pro ten poslední 9. ročník v tom roce 24 nebo předposlední ročník, no ten 8. Ano, první, co teďka vzniká, je to, co jsem teď se snažila tady jako rychle přeříkat, tak abychom měli na webu k revizím popsáno, aby si školy mohly dobře promyslet, jakým způsobem do toho půjdou a následně nějaké ukázky nebo doporučení nebo nabídka toho, co by mohlo v těch jednotlivých letech té části, co volit, to bychom rádi, aby vzniklo a je to v plánu. Dobře, dobře, to bude určitě žádané.
No a za mě je to všechno. Tady jsou jenom připomínka toho, kde jsme. Máme informatiku, digitální kompetence a na tři důležité termíny. Doufám, že informatika a digitální dovednosti se teďka stanou součástí školního vzdělávání, nikoliv výjimečnou, ale běžnou. Já celou dobu, co prezentujete, přemýšlím o tom, jak na tom byli lovci mamutů, jo? Tak oni měli mít, oni také museli mít nějaké dovednosti asi rozdělat oheň, ulovit toho mamuta a td. A prostě my vlastně ten informatický svět nebo ty digitální technologie tak prorostly do našeho běžného života, že také se v tom potřebujeme orientovat. Takže chápu tu potřebu toho vytvořit novou informatiku a naučit ty děti do ní více vidět, než je to dosud. Ale zkuste nám prosím zrekapitulovat nebo stručně říct, jaké podle vás budou, jaké podle vás budou ty hlavní přínosy pro žáky, učitele, rodiče, když začnou novou informatiku učit? No, abych nevyjmenovávala dílčí dovednosti, protože u nich si úplně dovedu představit, jak řada lidí nad nimi ohrne nos, že to nikdy v životě nepoužije. Prostě proto, že si to možná jenom nedovedou představit. Tak navážu na to, co jste říkal, že tedy ty technologie prostupují v svět, ve kterém žijeme, a na to je možné se dívat z různých úhlů. Zmíním dva. Jedna věc je nové technologie využívat s radostí a nadšením a vyždímat z nich všecko to dobré, co nám mohou přinést. A přijímat je vlastně bez nějakých zábran. A druhý, to úplně nejde, vzdělávání doteďka na to moc nereagovalo. Druhý pohled je určitá opatrnost v tom, co technologie způsobují. A tady bych ráda upozornila odmítání technologií. Vlastně nemusí být vždycky úplně jako špatná věc, jenom to nesmí být v panice z něčeho neznámého. A to je možná to nejdůležitější. Ten svět technologií prostě potřebujeme poznat, abychom dokázali jako si říct, co je dobré, co je dobré a co ne v dané chvíli pro nás. A pokud k tomuhle ve škole nepovedeme žáky, necháváme to na jejich zkušenosti, na rodičích, na jejich okolí, a vlastně něco strašně důležitého z povinného vzdělávání vylučujeme. Dneska si asi úplně jako nedovedeme představit, že by ve vzdělávání chyběly přírodní vědy. Úplně. Že by se teda s základem nějakých technických věcí okolo nás, anebo s tím, co se vlastně vůbec okolo nás děje, žáci poradili sami jenom na základě svých zkušeností a toho, co se dozví od rodičů a od přátel. A s informatikou a s digitálními kompetencemi je to dneska vlastně stejné. Jako můžou si na to děti přijít sami. Na něco si nepřijdou. A co nebudou umět, to nepoužijou. Ale myslím si, že dneska je to asi stejné, jako kdybychom se rozhodli, že se děti sami naučí číst. Někteří by to určitě zvládli. A zvládli by to dobře s rodičem. Ale některý určitě ne. A těm tu pomoc prostě ta škola by měla dát. Děkuji moc, Danielo, za vaši prezentaci i za odpovězení otázek. Budu se na vás těšit v nějakých dalších našich webinářích, workshopech nebo jiných vzdělávacích akcích, které NPI tady k tomuto tématu připravuje.
Více informací samozřejmě všichni najdou na webu, o kterém už tady Daniela před chviličkou mluvila, revize.edu.cz. Mějte se moc hezky a těším se na vás někdy příště. Taky se těším. Naschledanou. Naschledanou.